Dneska si to tady Saúdská Arábie s námi hraje. V Hejru jsme věděli, že bude zima, připravili jsme se na to 5, 6, 7 stupňů, ale to, že nám ještě přijde do toho jako pršení, záplavy, vyplavení řečiště, tak to nečekal vůbec nikdo, nicméně 169 km po speciálce nás čekal přejezd a ten byl opravdu hustý. Nicméně půjčoval jsem si od kluku od Prokopa z MP Sportu, jsem si půjčoval bundu, takže jsme to nějak dali. Ale já jsem hrozně rád, 450 km, celá speciálka odjetá, 18. místo, bomba. Já vám moc krát děkuju, nebo všem děkuju, co jste s námi, co sledujete tenhle ten náš dakarský boj, takový dakarský nadšení. Tak zůstaňte s námi pořád a držte nám všem palce. Díky moc, čau. Tak dnešní etapu třetí máme úspěšně za sebou. Celou jsem ji odzávodil, ještě jsem to stihnul, protože pak začalo brutálně ke konci pršet a naštěstí jsem to až do cíle jsem to zvládnul. Ale za mnou už museli uzavřít závod, protože se, z těch hor se to slilo na ty planiny a už to bylo úplně nesízný. Takže jsem rád, že jsem to dokončil. A celkově ta etapa dnešní byla, si myslím, že dobrá, protože nebylo tam tolik toho kamení, jako bylo včera. Už to bylo takový rychlejší, to tempo bylo takový jinačí a celkově se mě jelo dobře. Motorce jsem neublížil, i když teda ten písek tam byl hrozně moc hluboký, takže ten motor určitě dostal zabrat, ale jsem tady, jsem za to rád, ale jak můžete vidět, tak pořád prší, takže jsem zvědavý, jak si organizátor na zítra, co s tím udělá vůbec. No a uvidíme, no. Zatím je třetí den a je to docela zajímavý ještě ten závod.